Dnešní snídaně bude ultra rychlá a bude taky moje asi úplně nejčastější, protože teď jsem si v tom našla hroznou zálibu, jak je to rychlý a jak je to moc dobrý. A budou to toasty z celozrnného chleba, tady mám vždycky na to vedle toho jahůdky, ajdam 30% a tady dlanci je krutí šunka a ještě jdu pro kečup. Takhle vypadá ten toustík, prostě jsem ho naplnila tím, co chci. A já už mám tady rozehřátý tady ten grill. Beru toast do grillu a zavřu, hotovo. A teď přicházejí na řadu tyto jahůdky. Koukám, že doma už mi jich docela hodně snědly, jo? Bylo to plný tady to. Jdu si je omejt a nakrájet na talířek. Už je to krásně propečený, takže já to beru. A velký tip pro vás, já nevím, jestli mě už sledujete tak dlouho, že si pamatujete tadyhle ten juice. Já jsem ho hodně pila před těma dvěma rokama, když jsem hubla, protože je to vlastně šťáva z hroznů, což nemá ten vysoký glykemický index, takže vám nevylítne jakoby cukr. Neměl by, doufám, myslím. A já jsem si koupila tadyhle to malý cestovní balení a ráno si prostě občas, když mám chuť jakoby na něco třeba sladšího, na nějaký juice, tak si naliju takhle do skleničky. Takže tohle je moje krásná snídaně, moc se na ní těším a dobrou chuť. Já jsem tady ještě udělala do svého Starbucksového hrničku water drop, mojí nejoblíbenější příchuť a tou je jut a je to broskový. Chutná to úplně jak taková brosková minerálka a já to teda miluju. Ahoj, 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 já vás moc vítám u nového podcastu, jak jste si mohli všimnout a taky jak vám v minulém podcastu Mariánka říkala, tak v dnešním podcastu budu jenom já. Mně už se podcast tady dlanc ukládá, už jsem ho nahrála, má to 29 minut a 44 sekund a už je to hotový, takže super. A já to jdu dát na naší platformu a dám to hnedka vydat. A jinak jsem si tady ještě udělala k tomu podcastu kafe, který jsem si žbluňkla asi jenom jednou, takže si ho jdu vypít. Já už jsem se namalovala a převlíkla a teď jdu udělat rychlej oběd a k obědu chci udělat kuřecí maso, rejži a žampiony. Rýže se mi už vaří a já jdu tady teda trošku promíchat to kuřecí s žampionama. Nalila jsem tam trošičku vody, ať se mi to nepřichytí. Teď to budu chvíli dusit. Ještě přemýšlím, jestli to budu zalévat trošičkou smetanou. Myslím si, že jo, že bych mohla. Takže, ale teď to musím nechat, aby se to udělalo a všechno změklo. A já tu ještě kompletuju objednávky, takže teď tady balím tadyhle z ty tři. Balím to buď to do tadyhle z těch krásných obálek se samolepkama, a nebo mám pak tady ty růžový a jdu to teda rychle zabalit a na poštu s tím ještě dneska. Směs jsem osolila a teď tam přijde trošiličku té smetany. Takhle. Tak. Trošku hubového koření. A máme hotovo. Obdoku. Tak. Já se lekla, on mi padá jenom leci ze střechy. Já už jsem v autě a už jedu směr za Aničkou. Vezu tam jeden desert, který jsem dělala a upřímně si nejsem jistá, jestli to bude chutnat, protože já jsem tam dala hodně erytritolu a upřímně to má takový ocas prostě, takový ocas jako sladidlo. Přitom mě sladidlo nevadí, ale teda tohle už je na mě moc, takže nevím, jestli to bude chutnat. Příště to musím udělat s xylitolem, který je skvělej. Ale jinak je to jako výborný, plus to těsto je opravdu jenom z vajíček a z dobrých jako věcí, z minimem mouky, takže úplně super. A tak jsem zvědavá na to, či mám schválně i reakci, jaký to bude chutnat. Takže já si jdu dát tady vejku. A jedu. No a aniž se dneska nejde elektřina v baráku, takže
Ona mi to ani nenapsala, ale dala to na storyčka, takže já jsem si to tam podívala, že jí nejde elektřina, což znamená, že si nedáme kafe. Takže já ještě skočím na benzínku, koupím tam flat white, aby jsme si mohli dát krásně kafe. Takže startuju. Tak já jsem dorazila k Aničce. Ahoj, Ani. Ahoj, mama taku. No to ne, já jsem... Tak jo, je mrkučko i sád. Já jsem asi v polovině videa nenamalovaná, ale já jsem chtěla... Tak to jsem mi přivezla. Já jsem si dávala, jestli to bude chutnat. Tak udělej mrkučko i sád. Můžeme udělat mrkučko i sád. Ano, dám si. To těsto se tomu říká, tak to jsou jenom vajíčka, trošku mouky a nevím jaký mouky? Co. Špaldová, nevím, samozřejmě nevím. Špaldová. A vršek je ricotta, mascarpone a okurku mi tam dej. Jo, jo, okurku, hlavně okurku. A nahoře jsou liofilizované kanadské borůvky. Ovesnou okurku. To miluju. Takže se do toho to a... Dobře, bylo to. Já si to ještě polovím asi. Ano, ano, ano. Hrámele. Mně tam vadí ten erytritol. Jo. Je tam hodně... No, má to takový vocas, jako. Já bych to vůbec neřekla. Já jsem tam dala to sladidlo z aktinu a... Jo, sladič. Jo. Do tohohle. No. Jo, takhle. To jsem ještě neskoušela, ten sladič. Tam je stevie, ale. Stevie má vocas hodně. Tam... Erytritol nemá žádný. Tam není stevie. Je? Tam jsou nějaký gliko, toto, a pak erytritol. Ale stevie tam nepíšu. Podívám. Schválně. Dobrý, ne? To je nám nevzvaro. Ricotta a mascarpone. Může být. Jo? Helča mě poprosila, ať ti přinesu kameru, že je prý teďka strašně zábavná. A že se to prostě musí natočit, ten záběr, jak je strašně vtipná a talentovaná. No tak Heli, tak už ukaž, no, teď můžeš mluvit. No, už jsem tady. To je, s tou kamerou. Prase. To je, jsem já. To je Anička. Tohle je Helča, ta kočka. Já, ty jsi kočka, já jsem prase, super. Jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, já nejsem prase, to je to. Řekni, ne, a posínku musíme. Máš to nějaký zasekají strašně tu kameru. To je kouskuje. To, protože s tou krásou se to úplně zasekalo. Aha. Lili, koukáš, jaký máš krásný šaty. A punčocháče. Ještě máš také seco. Kabrolizačka. Nebo co? Tak kresli a my budeme hádat, co to je. Vidíš, to má prasátko takhle. Jo, co to má s nohama? To je právě jak prsa. Tak ne, ťapky. Jsou to ťapičky a to prasátko je domácí a má... Řetízek se srdíčkem. Řetízek, wow. Že jo? To půjde na porážku brzo. Na jitrdičky. Ty a máte ta nejradši. Jo? Jo? Ptáky. I ptáky jsme, až je to hnus. Ptáky. Řekně mám, co jedna říká hnus. Hnus nejde. Tak nebo říká hnus, omlouvám se. Hele, aha, ví, co to je, jo? Zadek. Ne. Nos. Dinosaurus. Dinosaurus. T-rex. To je Eninka vaše. Co to je? Kůň. Ano! A proč nemá nos? Je to trošku divnej kůň. Je, teď to vypadá jak pes. S takovou hřívou. Tak je to kokr španěl. Já vás vítám u druhého dne. Naposled jste vlastně mohli vidět, že jsem byla u Aničky a my jsme včera měli nějaký problémy s převozem auta, museli jsme volat odtak a tak dále, takže já jsem opravdu přišla v 8 domů, dala jsem si večeři a pak jsem šla spát, takže už tam vůbec nebylo nic záživného. Vstávala jsem dneska v 6:30, šla jsem k doktorovi a teď je nějakých 10 hodin, ještě jsem nesnídala, už jsem 3 hodiny úplně bez jídla, mám strašný hlad, ale byla jsem ještě nakoupit, tak jsem vám chtěla ukázat, co tak nějak jako já nakupuju. Byla jsem v Albertu a měli tam nádherný růžový tulipány. Měli ve slevě za 41 korun, nechápu, jsou naprosto nádherný. Pak jsem koupila tyhle biosaurusy, ty mám strašně ráda a kaloricky jsou na tom hrozně dobře. Potom naše oblíbený krutý maso. Koupila jsem 2 balení jahod, protože mám teď obsesi na jahody. Dostala jsem strašnou chuť, už asi týden mám hroznou chuť na květák, takže jsem koupila květák.
jasmínová rejži do zásoby, jíme jenom jasmínovou. Chci dělat celerový hranolky nějak v týdnu, takže jsem potřebovala celer. Pak jsem koupila tady banány. Měli zavněný těstoviny a my doma jíme buď to nějaký celozrný, anebo tadyhle ty selimolionizovaný, nevím, jak se to říká. A ty jsem koupila rovnou dvě, protože je měly zlevněný. Pak jako takovej snack, spíš jako takovej desert, tak jsem si koupila tadyhle ty rýžový chlebíčky s mléčnou čokoládu. Já to mám hrozně ráda a opravdu se na to strašně těším. Pak tadyhle ty dva hermelíny figura, ty jsou skvělý k obědu, úplně top. Měli tam zlevněný rybí file, my máme moc rádi tadyhle ty rybí file, jsou bez kosti. A já jinak do sebe jako rybu nějakým způsobem asi jako jiným nedostanu. A pak co je super, mít vždycky doma tak nějakou takovouhle omáčku. Teď měli zrovna zlevněný tady dnes ty panzány. A to je prostě jenom opravdu rozmixovaná jako zelenina jako na omáčku. A já když opravdu nemám čas, nechci se mi s něčím vařit, udělám těstoviny, udělám tohle, nasekám tam nějak, v tom už vlastně je zelenina, a ještě k tomu nasekám nějakou zeleninu nebo třeba i maso nebo jenom sýr, prostě nějakou třeba bílkovinu do toho a máte super prostě večeři. A pak jsem ještě koupila halloumi sýr. Ten mám taky strašně moc ráda a dlouho jsem ho nikdy neviděla, takže jsem ho hned brala. To byl můj dnešní nákup a já si jdu teď udělat snídaní. Přemýšlím, že si udělám to stejně jako včera, takže toast, ale udělám si asi jako dva toasty, ať mám jako dva. Já vám to prostě ukážu, jak to dělám, protože mi pak přijde, že toho jím samozřejmě víc, když to množství je úplně stejný, ale víte co, jíte i očima. Můj po hodně dlouhý době rýžový chlebíček, jo. Tak dobrý. A mě už mám strašný hlad, takže si musím jít udělat tu snídaní. Takhle vypadá ta moje snídaně. Mám, prosím vás, pod tím ještě tady gorgonzolu, kečup a ajdam. Gorgonzola, ona nám zbyla od jedné večeře, takže jsem to tam dala, ať se to nevyhodí. A teď to jdu zase hodit na náš grill tady. A už si i dělám kafíčko. A tomhle přesně ta výhoda, si to rozdělí na dvě části, protože máte úplně plný talíř jídla. Takže já si beru kafe, beru si tohle a jdu se nasnídat. Oběd už jsem udělala a k obědu jsem udělala filé. Jaký jsem vám ukazovala, že jsem ho kupovala dneska v tom Albertu. Pak jsem tady udělala dušenou baby mrkev a brambory. Plus jsem si ještě tady udělala vodu a je to ten Water Drop Zen. Já jsem si vás takhle krásně odložila a o čem jsem teď chtěla mluvit, protože na Instagramu to mělo strašný úspěch, pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tak určitě začněte, jsem tam jako helluno. A právě jak říkám, na Instagramu měla ta jedna z toho hrozný úspěch. Já nevím, jestli znáte Water Drop, ale upřímně si myslím, že i ode mě ho můžete z videí znát, protože i když jsem s nima ještě jako nespolupracovala, tak jsem ho zmiňovala s tím, že mi to hrozně chutná. No a my jsme spolu začali spolupracovat, což mám samozřejmě hroznou radost, protože když se vždycky spojím s něčím, co vlastně buď to ráda jem, ráda piju, ráda nosím, prostě je to nějakým způsobem srdcovka, je to něco, co bych si taky koupila, tak ta spolupráce najednou dává úplně extrémní význam a je to skvělý. No a tím se vlastně stalo Water Drop. Co je Water Drop? Já si opravdu myslím, že už jsem vám to ukazovala. Ale jsou to takovýhle krabičky a v těch krabičkách jsou kapsulky. Když to takhle vysunete, tak v tom jsou vždycky takhle, je to plný. Tady vidíte, že já už mám poslední dvě, protože zrovna tady ta příchuť Youth je moje, já to asi říkám době Youth, máme nějak takhle, tak je moje úplně nejvíc oblíbená. A jsou to takovýhle mini kapsulky, které když si hodíte vlastně do vody, já jsem to ukazovala už ráno, hodila jsem to do vody a ono vám to ochutí vodu. Je to ochucená voda, já vždycky říkám, je to chutná jako trošku míň sladká minerálka bez bublinek. A tady ta je moje nejoblíbenější, protože je s příchutí broskev a já jako malá jsem hrozně měla ráda takovou jednu minerálku, která je brosková a hrozně mi to tohle připomíná. Je to super pro diabetiky, není v tom cukr, jsou v tom sladidla a pak je tady vlastně to druhý a to je mikrotý a to je do teplý vody, tam to bylo do studený a tohle je do teplý vody a v tom není vlastně ani sladidlo, ani cukr, je to prostě takhle čistý. A k tomu čaji mám vlastně tady tu krásnou nerezovou lahev. A chtěla jsem vám ukázat ty moje jakoby teda nejoblíbenější, takže Youth už jsem říkala, pak Love.
Naprosto skvělý. A zen. A minule jste si právě strašně moc psali o slevu, takže jsem i domluvila slevový kód. Ten slevový kód je na 15% slevu. Já vám dolů dám odkaz, protože když vlastně kliknete na ten odkaz, tak vás to krásně už přesměruje. A ten slevový kód je teda HELLLUNO a je to 15% sleva dolů. Plus tam mají tyhle nádherný, úplně úžasný lahve. Já mám doma už asi 3. Jsou fakt krásný, jsou skleněný, plus je to ekologický, nemusíte furt kupovat nějaký lahve jako lajdák na pití. Mi tohle prostě pomáhá pít, protože řekněme si, když je někdo v redukci nebo takhle, tak ono prostě pijete vodu. Voda je super, voda je skvělá samozřejmě. Ale prostě někdy máte té vody už jakoby po krk a chtěli byste něco ochuceného, tak tohle mi přijde úplně jako nejlepší varianta, kdy do sebe nemusíte dávat zbytečně nějaký kalorie. Já už jsem si dala tady podložku na cvičení, jdu cvičit s Fitness Marshall. Hrozně mě na to nalákala Anička, už jsem podle toho cvičila asi 3x. Je to skvělý dance workout, že prostě tancujete, ani vám vlastně nepřijde, že cvičíte, je to skvělý. Dala jsem si ještě tady pás na břicho neoprenovej, takže se budu mnohem víc... co jsem to chtěla říct, mnohem víc potit a mám na sobě naší mikinu, ježiš, takhle to ukázat, buď na sebe hodná, ale mám ji, teda já jsem si ji trošku jako zašpinila, jo, takže takhle špinavá by vám nepřišla samozřejmě a je ještě když tak na našem e-shopu, kdybyste je chtěli a já jdu cvičit. Tak, já tady budu asi funět, ale cvičila jsem teda někde 30 minut, tohle je to, co jako tak nějak normálně asi spálím. Bylo to fakt blázně, ale je to příjemný workout a nepřijde mi jakoby, samozřejmě přijde mi, že cvičím, ale je to tak příjemný, protože vlastně tancujete, takže vám jako nepřijde, že úplně děláte nějaký skapovačky a takhle a spálíte u toho hrozně kalorii, takže úplně doporučuji a já jdu asi umřít. Nedošlo zase, že dneska točím vlog a už jsem začala jíst svačinu, takže já jsem si udělala takovou jako polovinu toastu, je to vlastně to, co jsem měla k snídani, ale jenom z poloviny, že nemám ten vrchní chleba a plus jsem si tady dala jako tu sladkost, tady ten rýžový chlebíček a dneska jsem se ještě koupila kolu zero s kořicovou, dokovat ještě ta skořicová je. Takže tak. Je čas večeře a k večeři jsem dělala tady vyplněný tortily, je v tom zálivka z bílého jogurtu, curry, česnek a sůl a pak je to plný okurka, rajče, papriky, kuřecí maso, který je taky na curry a já mám tady ještě, tady to má segra do práce, jsem ji udělala a já tady ještě dojídám tohle, ale chtěla jsem vám ukázat tohle, protože to vypadá líp. A ještě jsem vám chtěla ukázat tady ten zázrak, který si dávám po večeři, když mi teda jako to vyjde, abych byla ve svém kalorickém deficitu. Ten balíček má 25 gramů a já vám takhle ukážu ty hodnoty, jestli jste někdo, kdo to řeší. Tak je to úplně super, prostě si to může dát po večeři a fakt to chutná jako sýrový načosky. Akorát to není tak chřupavý a je to vlastně z kukuřice, ale je to výborný a koupíte to v DMku, není to žádná spolupráce a je to jenom fakt výborný, jak jsem to chtěla ukázat. Já už budu dneska končit, já moc doufám, že vás tady dnes ten vlog bavil, byl takovej oddechový, hlavně jsem se soustředila na to, abych vám vždycky ukázala jídlo. Takže to bylo něco mezi, co jsem nesjedla a něco mezi vlogem, kde jsem vám třeba chtěla ukázat nějaký novinky, nějaký tipy a tak dále. A já moc doufám, že vás tohle video bavilo. Pokud se vám video líbilo, tak budu určitě moc ráda za like, pokud mi dáte odběr tady na YouTube, budete mě sledovat na mém Instagramu a celkově si mi dáte nějaký feedback na tady na video třeba v komentáři. No nic, mějte se moc krásně a vidíme se příště. Ahoj!